Vážení přátelé kvalitní komunikace, Vratislav Šlajer je dnes hostem médiáře. Vráťo, vítej. Dobrý den, ahoj. Vráťo majitelem filmové a televizní je produkce Bionaut, ale také předsedou asociace producentů v audiovizi. A to říkám proto, že s asociací si vlastně jako předseda teď v Karlových Varech, scházíme se těsně po festivalu, proto jsme taky takhle vyletnění, slavil obrovský úspěch, Byť tam to na obrovské oslavy nevypadalo. Eh, rekordní rok pro audiovizi eh, je za námi eh, v Česku, ale také eh, jsou na světě už eh, zásadní eh, nebo základní kontury, eh, ty hlavní věci nového zákona o audiovizi a tam jako producenti eh, důvod slavit máte, nebo ne? Tak zatím je to nějaký konec takový jako jednání, jako pracovní skupina posledních šest. 8 měsíců, kterou e, vede jako ministr kultury, respektive jeho náměstek pro audiovizi Michal Šašek, kde se setkali všichni jako hráči audiovizuální televize, zahraniční platformy, včetně Netflixu, e, režiséři, scenáristi, děkanka FAMU, má akademická obec, asociace producentů, asociace animovaného filmu, vlastně všichni, tak jako jste řekl, dneska stakeholders audiovize. A jednalo se e, o novele zákona o audiovizi, která přináší spoustu novinek a v těch Karlových varech bylo takové velké setkání, kterého se vedle ministra kultury účastnil i premiér Fiala, kde vlastně se dořešili poslední, poslední takové detaily, ale poměrně zásadní detaily, to znamená, jak bude ten fond financovaný, kolik se bude odvádět vlastně z takzvaných parafiskálů na financování toho fondu a to byla co jako debata už předtím a v těch Karlových varech se ji podařilo ukončit a dohodnout se. Takže teďka je vlastně nějaká rámcová dohoda, jak by ten fond měl fungovat, kolik by měl do něho kdo přispívat a to samozřejmě propíše do té novely, která by do parlamentu měla jít na podzim a platit by měla od roku 25. Takže já bych řekl, že jsme přijali takový vstřícný kompromis ze všech stran. Je takový, jako kompromisy se ne vždycky slaví. Říká se, že kompromis funguje, když, ne, když nikdo není spokojený. Já si myslím, že tady se podařilo no tak plus, minus. Všichni jsou trochu spokojení, možná trochu nespokojení. Já bych řekl, že to, na čem se dohodli, bylo takové jako minimum nutného z pohledu producentů a maximum možného z pohledu těch platform a televizí. Takže určitě to je průlom, je to, je to dobrá zpráva, ale ještě nás nějaká práce čeká. No mě překvapila jednak ta zdrženlivá jako reakce vaše, protože jako my bychom si to po moravsku mohli nazvat jako landslide, Victory. <laughs> pro vás producenty. Poněvadž vy jste přiměli jednak tu zemské komerční televize, aby místo půl procenta dávali dvě procenta ročně vlastně z těch, z těch příjmů na místním trhu. Nově jste při, vlastně přiměli v rámci toho jednání, nebo nejenom vy, ale byli zkrátka dotlačeny do toho, nebo, nebo nějakým způsobem přesvědčeni, ty zahra ty zahraniční platformy které vlastně do, do teďka neplatí platit budou víc kina vlastně z prodaných stupenek a platit budou víc i provozovatelé převzatého vysílání ne tak jakoby kde vlastně je ten kompromis vaší strany hele já, já možná trošku vedu ten kontext celé no. to, to celý věci že Bavíme se o, o státní fondu kinematografie, který se transformuje na státní fond audiovize, což je ten název je podstatný, protože on doposud ten fond podporoval primárně kinofilmy s podmínkou vedení v kinech, jako celovečerní, krátkometrážní, různých žánrů. Teď se rozšiřuje jeho působnost i na tzv. small screen což v zákoně asi bude pojmenovaný česky, ale je to jakože vlastně televizní a onlineové seriály. Streaming tedy? A streaming je. taky, samozřejmě. My jako asociace producentů už se snažíme vlastně trošku zrušit i to vnímání toho, jak se to jako distribuje. Spíš se na ty věci díváme jako takzvaný vanov, to znamená jednorázová věc, jakoby celovečerní formát versus seriálová tvorba. A to, jak se věc distribuuje, je vlastně jako jedno, jestli jde do kina, jestli jde na platformu a tak dále. No, takže, takže jednak ten základní e, posun je v tom, že ten fond se rozšiřuje, dokonce se tam otvírá jeden pilíř, e, který je primárně pro animaci, tak se trošku otvírá i gamingu, protože vlastně ten gaming do té audiovizu patří. E, tak to je ten základ té transformace, abychom se posunuli vlastně s ohledem na to, kde jsou diváci jak se změnily divácký návyky nejen po covidu, ale vlastně za poslední deset let. Ten fond tradičně je financovaný z takzvaných parafiskálů, to znamená z poplatků, do z, no to bylo skin, z televizního vysílání a z takzvaného převzatého vysílání. A bylo tam je trošku VOD. Je potřeba říct, že vlastně ty procento, nějaký procento tržeb těchto těch jako segmentů na českém trhu, to, co se vybere z, těchto, z těch jako parafiskálů, tak jde do toho fondu a stát předává jednou tolik, takzvaný zrcadlo. To znamená, ten fond jako vlastně tradičně už vždycky byl postavený tak, že je financovaný z velké části jako vlastně z toho trhu nebo z těch stakeholderů nebo z těch, který mají na konci z toho jako benefit. To znamená, jako všichni se na tom trošku podílíme a zároveň můžeme z toho mít nějaký jako benefit. Asi se pak dostaneme k tomu vlastně k té struktuře, co ten fond podporuje a jak vlastně máme tady i výhodu toho, že tradičně máme silný diváckou oporu a, a vedle toho nějaký jako umělecký směřování, ale vlastně do pusu to bylo tak, že skin bylo 1%. A to jsem chtěl požádat, jestli můžeš připomenout. Eh, z převzatého vysílání, což jsou vlastně satelity, IPTV a tak dále, bylo 1%. Z televizního vysílání, to znamená z reklamy komerčních televizí, protože česká televize nepřispívá jako právní médium, nemá ani reklamu nebo minimálně, tak byly 2% už a z VOD bylo 0,5%. U toho VOD a vlastně obecně celý to bylo tak, že tyhle ty parafiskály platily jenom společnosti, které mají sídlo v České republice. Což u těch VOD, které vlastně často jsou to velký e, globální jako společnosti, vlastně i Vojo už, už je jako vlastně CME má nějaký mezinárodní přesah, tak nebylo jako fair. E, takže to, k čemu došlo, je, že se e, na základě takové jako férovosti srovnali procenta všech. To znamená, kina šly na 2%, přes zatý vysílání 2%, Televize zůstaly na 2%, VOD šlo na 2%. A u těch je ještě důležitý, že se e, teďka nespoplatňují jenom e, v české firmy se sídlem v České republice, ale zároveň i firmy, který podnikají nebo mají nějaký tržby v Česku. To znamená, do toho nově bude patřit Netflix, Disney Plus a v ostatní platformy. HBO Max a tak dále a tak dále. A to bylo vlastně to, to hlavní, co tam bylo oznámeno jako nově, byl to samozřejmě plán, ale v těch varech na začátku července, 2. července předstoupil tedy ministr kultury a oznámil tedy tuhle tu dohodu a jak si říkal jeho náměstek Michal Šašek ještě říkal, že kromě těch takzvaných parafiskálů, to znamená těch, těch odvodů do, do toho fondu v budoucnu fondu Audiovize, ještě jde vlastně ruku v ruce takzvaná přímá investice, kterou si teda taky, taky rozebereme. A já se chci ještě právě vrátit k tomu, jestli to vlastně bylo vítězství nebo kompromis, jako z vašeho pohledu, to znamená, řekněme, za asociaci producentů, poněvadž pár týdnů ještě předtím společným hlasem v hospodářských nominách v rozhovoru ředitelé Novy a Primy Dan Grund a Marek Singer vlastně říkali, že, že jako vejš než na to půl procento vlastně stávající, co platí tu zemský dosud VOD, nepůjdou, že producenti mají hodně peněz, že, že vlastně by to způsobilo nějakou inflaci vlastně v té, v té tvorbě, respektive v cenách za tu tvorbu v Česku, že by stejně nevzniklo vlastně víc jako kvalitních firm, které by doručovali víc kvalitních děl a tak dále. A najednou začnou platit vlastně i Netflix a spol a začnou, začnou čtyřikrát tolik vlastně platit i tu zemský VOD. Jak se to podařilo? E, n, tak... E, já bych řekl, že takto e, to setkání v těch varech, my jsme se na konci podali ruku všichni. A Tam to muselo bylo to samý... něco magického. <laughs> ne, bylo, bylo to, tak bylo, bylo, to nějaký konec všech těch, debat. A, ne. ty jsi říkal, že vlastně ty jednání pro mě ještě probíhaly od začátku ledna minimálně, že to bylo několik Přesně měsíců tak. v pracovních no, skupinách no. a tohle byla ta, vlastně to finální setkání. To bylo, to bylo takové jako potvrzení a tam se vlastně jako pojmenovaly ty procenta, o kterých jsme se jako bavili předtím, nějak hmm. jsme o nich jako jednali. část diskuze byla v té pracovní skupině, část samozřejmě byla mimo. tam, hele, je to, je to tak, že vlastně ta, že to jsou ty přímé investice, jo? já ještě řeknu, ty jsou ve výši 1,5%, je to znova, ono to celý vychází z nový audiovizuální směrnice Evropské unie, která přišla jako první před, teď nevím, asi Třemi, čtyřmi lety. My jsme ji při, přijali se spožděním, velkým spožděním, bohužel, ale přijali jsme ji loni a ta vytváří nějaký rámec pro ty země, jak se můžou jako rozhodnout. A ta směrnice už zavádí, že vedle parafiskálu jsou to přímé investice. Přímá investice znamená, že ta platforma se může sama rozhodnout, do čeho bude investovat. Parafiskál odchází do fondu a tam je nějaká rada, která ty peníze rozděluje na kvalitní projekty. Vedle to znamená, toho... že platíš do eráru, aniž bys věděl, uh, jako televize nebo provozovatel převzatého vysílání kinař, na co vlastně přesně dáváš. A přímá investice pak... je vlastně povinnost vlastně platit na nějaký, řekněme, vybraný díl nebo na konkrétní projekt. No, jako, by v ta, jako ono, ten název to hezky ilustruje, prostě přímá investice, no. že, že 1,5 z tržeb v České republice musí všechny ty platformy investovat do českého obsahu. Můžou si vybrat. A, promiň, a to, je to je povinnost? To je povinnost. Jo, jo. Musí investovat do českého obsahu, dle svého výběru, znovu bych zúraznil tam to jako rovnováhu, že jednak část peněz jde k nějaký takzvaný jako soft money, nebo nějaký selektivní podpoře, ale druhá je tažená tím trhem. To znamená, se předpokládá, že ty platformy budou volit to, co je nějakým způsobem jako divácký, což ne, často už dneska znamená i kvalitní, protože ten trh je tak jako porozdělovaný a nějaká originál ta kvalita prodává, ale můžou si sami vybrat, do čeho budou investovat. To 1,5 se může skládat eh, jednak opravdu z investic do výroby, do vlastní výroby. Do, do nákupu, do akvizic. Je tam plánovaný i takový, jako ma, ma, malá část může být na zahraniční lokalizaci, to znamená, že vezme ta platforma český obsah, nadabuje ho, otitulkuje a dá ho na zahraniční trhy v rámci své platformy, tak to se tam taky může dát. No a to je nějaká věc, o tom byla velká diskuze, jestli jako český trh, protože ta směrnice vlastně jako dává trošku jako volbu. Některé země zvolili parafiskál, některé příjmy investice, některé země zvolili obojí. Mezi nimi Česká republika. Ten argument od začátku byl, že právě tu máme ty dva pilíře, ty audiovize, to znamená ten jako divácký a jednak ten selektivní, a vlastně fungují vedle sebe a vzájemně se obohacují a, a pomáhají si. Ještě potřeba říct, že vlastně u toho, že tam ta férovost, to znamená, všichni teďka platí 2%. To byl nějaký, myslím, že poměrně přesvědčivý argument, protože ještě, že sice platí kina, ale jak tomu důležitá poznámka, že v těch kinech nějakých 30-40 mají české filmy, takže v těch kinech jsou skrytý jako nejen kinaři, ale i distributoři a producenti. Jo. To znamená, že opravdu všichni, kdo má nějaký benefit z toho fondu, teď, teď do něho jako přispívají a všichni vlastně opravdu šli na ty 2%. U těch televizí, u těch VOD platform, kde mají ještě tu přímo investici, tak tam je taková jako zatím plánovaná nějaká lehká flexibilita, že oni můžou jednak platformy, které opravdu jako nemají důvod dělat český obsah, tak můžou jako se zbavit té příměnosti tím, že těch 1,5% dají taky do toho fondu. A naopak platformy, které naopak investují nad rámec toho 1,5%, minimálně 2,5% a víc, tak si můžou 1% započítat proti tomu parafiskálu. To je jediná věc, u které se uvidí, jak to bude jako fungovat. E, samozřejmě je to nějaká věc jako dohledu toho fondu, aby dolížel na to, že třeba tohle se nebude úplně jako zneužívat, že se nevoslabí jako ta, jako příjmy toho fondu, který mají i z jiných důvodů, k tomu se taky jako dostanu ještě nějaký smysl, protože to je pak vázaný na pobítky, ale je tam vlastně taková jako flexibilita, uvidíme, jak tohle bude fungovat. No a ta diskuze samozřejmě začínala na tom, že ty platformy a tohle říkaly jako 0% přímých investic a nechme těch půl procenta VOD, že to přece jako stačí. Takže dostali jsme se z půl procenta na dvě a z nuly na jedna půl, takže to samozřejmě úspěch je. Ale opravdu si myslím, že se dlouho e, řešila ta rovnováha a samozřejmě v té diskuzi, protože i my jako asociace vlastně se snažíme i argumentovat jako, jak bych, jako datama a to, co jako nikdo na tom trhu nemá, ať už protože to nechce sdílet, anebo protože ten trh se tak mění, že vlastně nevíme, co bude za tři roky, tak bylo obtížné najít takovou jako argumentaci těma datama, co vlastně ty procenta přinesou, jestli to je málo, jestli to je jako moc. Ten rozhovor e, pánů Grunta Singra v hospodářských novinách já jsem si ho schotí přečet a já souhlasím s tím, že český hodově se, se daří. My jsme tržba mm. producentů s celkem, teda z nějakých 12 miliard na 15 miliard. Loni, e, loni je, meziročně plus 30 je, je To je skvělý úspěch. Za to vděčíme i divákům a, a, a vůbec funkčnímu jako fondu a, a investicím televizí. Mimo jiný i televizím se daří, mm. takže já beru, že obecně České hodově se daří velmi. Ale to neznamená, že právě proto se nám daří, že nemáme všichni společně přispět jako do toho fondu, který často je to tak vnímaný, že to je jako jako se vlastně taková uměla umělá jako pomoc a tak dále, ale je potřeba říct, že ten fond teďka funguje 10 let, respektive on funguje teda od, od 90. let, ale v té nové podobě funguje 10 let. A on má fakt jako takový stabilizační jako efekt na ten trh. Jo. My jsme 10 trh, což není málo na to už jako uvažovat divácky, nějak se o ten trh opřít, ale spousta vlastně i jako nových formátů, jak uměleckých nebo uměleckých projektů a třeba komerčních formátů, jako jsou pro ten trh příliš riskantní. A tam ten fond jako pomáhá. Jo. To znamená, ten fond vlastně nezaplavuje ty producenty a tvůrce e, nějakýma 100% dotacemi, není to jako vlastně umělej svět, v kterým by, by, se vytvářely věci pro věci, anebo se hledalo jenom jako, jeho cílem je podporovat umělecké projekty a je, je to klíčová, jako, jeho klíčová role. Ale je to i nějaká jako rovnováha v tom, že často věci, které by třeba uh, pro ten trh byly příliš riskantní, tak díky podpoře toho fondu můžou vzniknout, že se už to riziko jako vyplatí producentům a ten trh se obohacuje i jako vlastně divácky. A to, že to teď bude směřovat i k těm televizním seriálům, který u nás vlastně jejich kvalita roste, ale ještě pořád pro i jako velmi odvážní platformy, jako je Vojo v současnosti, je pořád ještě jako spousta riskantních, jako třeba i e, jako cílový skupin. Jo? Oni sice už se teďka rozšiřují, dělají jako young adult nebo pro mladší diváky, ale třeba zrovna třeba tvorba pro mladí diváky hrozně chybí, protože pořád není považovaná za lukrativní, pořád se to tak jako, jako ještě láme ten trh a v tomhle třeba ten fond může hrozně pomoct. A v dětský rodinný tvorbě, v animaci, v těch menšinových věcech. A třeba animace je velmi komerční žánr globálně, ale v Česku je teďka jako rozjetá díky školám a díky právě fondu, ale pořád ještě se nepřeklopila do toho komerčního úspěchu a s tím ten nový fond pomůže určitě. Ty považuješ VOJO za odvážnou platformu? Mě zaujalo. Hmm. Hmm, považuju, považuju. Jako myslím si, že by v situaci, já bych to, v, jako teď se bavíme v tom. Ptám se, jak to myslíš. Jenom myslím jo, myslím jako, to v tom jako industry, to industry, in, in, industry ohledu, jo. Jestli se máme subjektivně, subjektivní, jestli ten nebo tam ten seriál je jako odvážnej, na desetimilionovém trhu, jako si myslím, ty věci, s kterými začaly přicházet a který plánují dál, to, že zatím je ta obrovská investice, která to jako chyběla, to protože pravda. samozřejmě zatím chyběla ta investice, jako jsou to obrovské hmm. peníze, který někdo, ten divák byl jako připravený díky covidu, kdy se prolomily ty skleněné stropy a my jsme předtím ta, ten podíl jako digitální služeb jako SVOD, SVOD platform a vůbec byl a piráctý, pořád nás trošku jako, jako pronásleduje, tak byl malý covidem se to jako akcelerovalo, zrychlily se ty trendy a vlastně ta investice přišla včas, to znamená jako jako pro eh, globálně Netflix, pro spoustu lidí definice toho pustím si něco doma jako eh, na televizi nebo na počítači, tak pro spoustu českých eh, jako diváků domácností je to Vojo, je to eh, ano, ordinace v Růžové zahradě na Vojo byl takový jako Ale i to bylo vlastně odvaha tohle. Ale to byl, to byl právě, právě krok, že se řeklo prostě už tolik věříme tomu trhu, že, že zkusíme jasně. jako, hmm. jako naši, naši, silnou značku dostat hmm. už jenom prostě na, to, na ten digitál. Hmm. Takže on je to určitě odvážný podnikatelský projekt, který zjevně vychází. E, zároveň je tam myslím, že hledání i těch nových jako diváckých skupin, e, takže určitě bych to považoval za, za obchodně odvážný projekt. Král Šumavy třeba, že jo, můžeme připomenout vlastně oba, obě série, i Vety, že jo, taky, taky no, svým způsobem. Myslím, Ně teď něco, teď... Co, co asi úplně nebylo typický předtím, minimálně na televizi Nová třeba. No, já myslím, že teď se přichází teď jako nově, že jo, to nějaká žánrová rozkročenost, jako ten Sexy jako projekt hmm. pro mladí diváky, který zatím vlastně samozřejmě i vysílání začal investovat do mladších diváků, ale tohle, ale zase ta veřejná právní televize na to vlastně hmm. má, má, je to její role. beď my předtím jsme s Marty zde vlastně velmi komerčně, taky jako uspěli divácky, takže už ten trend nějak směřoval, ale teďka spustili fantasy sérii vědma, ano, což, ano. což je taky jako výrazný žánrový posun. A jako určit, určitě, tam nějaký riziko je zároveň jako za sebe a jako producent, když podstoupím s tímhle šéfa asociace, tak já si prostě vlastně myslím, že český divák je stejný jako diváci všude na světě, má rád trošku tu pohodu, ale není zase tak konzervativní a já bych se teda k těm věcem odvážil už dávno a ty žánry a věci pro mladý, myslím, že by tady jako mohly fungovat, ale bylo to, bylo to fakt jako vojo a, a síjemí jejich investice, která ten trh rozjíždí samozřejmě s historickou podporou České televize, jeho programu, který taky otvíral spoustu. Ale to samozřejmě největší ty. koproducent tuzemských filmů, nesmíme na ní zapomenout, a určitě se jí taky ještě dotkneme. Myslím, že se v tom vlastně shoduješ s kolegy Gruntem a Singerem v tom, že covid a Netflix to byly ty dva motory, který nastartovali nebo zvedli tu vlnu vlastně obrovského zájmu o to VOD, nejenom globální, ale samozřejmě i to tuzemský. Já jsem se chtěl ještě vrátit jenom technicky k tomu, my jsme se bavili parafiskály samozřejmě, to znamená nějaké, česky řečeno, nějaké roční odvody vlastně od těch zmiňovaných hráčů 2% plus 1,5% přímá investice a k tomu jednomu procentu, jak ty si říkal, může se to přelývat. To znamená, že když si uh, jako jeden z těch stakeholderů nebo respektive z těch, kteří mají platit, odvádět ty peníze, uh, vyberu, uh, tak já můžu vlastně třeba 2,5 jakoby dát až 2,5 na přímou investici a 0,5 jakoby odvádět na tom parafiskálu. Takhle až? To je vlastně míněný? Nebo jak, jak, jak no tohle, je vlastně tohle koncipovaný se to, ten? Všichni platí 2 no. a ty přímé investice co se týkají jenom VOD. Jin, jenom VOD mají povinnost přímě investitivního procenta. Jasně, to znamená, a... televizi se to netýká, ani kin, ani, ani ani jako uh, předstatního vysílání, takže to je jenom u toho VOD. Čili pokud jsem VOJO a, a, a nebo Netflix a řeknu si, já si chci vlastně c, uh, maximální možný množství peněz řídit sám, to znamená rozhodovat si, jestli něco jakoby přeložím v úzovkách do cizí řeči, jakoby původní český, nebo si chci rozhodnout, co, co za projekt natočím, co za projekty, tak vlastně až tedy, kolik nám to vychází, vlastně až dvě a půl jakoby toho procenta z těch tří a půl, tak dva a půl jakoby můžu na to přímou investici. Rozumím tomu dobře? Ano, ano, Jo, ano. Až, až takhle. Myslím si, předpokládal bych, že oni asi budou chtít uh, to dělat uh, přesně tímhle způsobem, to znamená, co nejvíc si řídit, do čeho ty peníze dát. Očekáváš to taky jako producent, respektive jako by zástupce producentů? No tady, tady, tady jsme u těch jako odhadů, ty odhady jsou jako různý, no. to nejsou hard data jako to, že český trh je odhadem na nějakých, ten digitální, na nějakých 30% jako penetrace, to znamená, že my se asi dostaneme do nějakých 60%, takže tam ten trh jako poroste. Otázka je, jak poroste výše těch předplatných, jak ty tržby budou, jako jsou jako s inflací. Takže těžko, těžko, se to jako odhaduje, jaký ty konkrétní sumy budou. Jako podle našeho názoru vlastně ty procenta, které nastaví teď, jsou dostateční pro to, aby rozhodně tomu fondu přibyly peníze, aby, aby těch prostředků mohl rozdělovat víc jak bude přesně se rozhodovat jednotlivé plat platformy. Tam zase potřeba brát pota, že budou platformy, které budou platit 3,5 parafiskal do toho fondu. Ty, které budou investovat jako přímé investice, větší než 1,5%, tak budou z toho budou jako ubírat, ale zase... jako my věříme, naše odhady jsou, že se to jako vyrovná, že vlastně to jedno procento, mm. který se ubere u těch platform, které investují výrazně, jako bude nahrazený těma, kteří investují jako by míň. Takže tam bude nějaká jako rovnováha. Současně ještě důležitý element, který jako vlastně je v tom jako zákoně tam nastavený pozice vlastně jako nezávislého producenta, nezávislého tvůrce, když to tak jako rozšíříme, tak ono 50% z toho 1,5% z té investice musí být realizovaný skrze nezávislého producenta nebo nezávislou produkci, to znamená produkci, která není vlastněná žádnou televizí, tím provozovatelem to, to, toho vysílání to nebo, nebo, nebo platformou. To znamená, že jde to přímo do těch malých a středních jo. podniků, do tě, těm jako producentům, na který jsou pak navázáni scenáristi, tvůrci, režiséři a tak dále. To znamená, je tam jako ještě taková jako vazba a zase bych ji jako definoval trošku jako tržní. To znamená, že je tam snaha nějakým způsobem dorovnat to, že tady jsou vždycky velcí velký hráči, velký investoři, ale vedle toho ty flexibilní, toto živý podhoubí těch menších společností, které samozřejmě nemají takový investiční potenciál, ale zase dokážou hledat věci ze spora, jsou mnohem rychlejší v nějakých jako vývojích vlastně líp i často jako jsou ve vztahu k těm jako tvůrcům, který ten trh jako potřebuje, ať už pro komerční nebo, nebo umělecké projekty, tak, tak je tam ještě to, tohleto, jo. To znamená, že jako ta, ta aritmetika těch procent, kterou tady asi ne, jako můžeme jí opakovat, ale už je to takový jako matoucí, měla by vás k tomu, že vlastně určitým způsobem, kromě těch parafiskálních investic, ještě se to tak jako dorovná že v podstatě vždycky se bavíme o tom, že ty VOD platformy nějaký 2% utratí, buď to je pošlou do fondu, anebo je utratí jako s českými jako tvůrci. Jo? a to je jako za nás nějaká, jakože pořád tam ty 2% v nějaké podobě jako figurujou. E, samozřejmě e, zatím všechno ukazuje růstu, to znamená, že, že i, i, i pokud si některé platformy, kterých spíš si myslím, že bude menšina, budou jako započítávat tu přímou investici, budou investovat jako hodně, tak pořád si myslíme, že to jako příjmy fondu porostou na dostatečnou výši. A to, co jsi říkal, to s těma 50 pro takzvané nezávislé tvůrce, já chápu tedy jako, jakousi pojistku, aby ty peníze vlastně ty provozovatele těch platform netočily jako u sebe, jo? Mm -hmm. Dejme tomu, produkuje to, já nevím, řeknu příklad, moje nějaká ceřiná firma nebo nebo jeden dva dvorní jako trhu tak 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 a teď ještě se zeptám na to co jsem se tam snažil vlastně nějakým způsobem dozvědět od ministra kultury Baxi kolik tohle v důsledku vlastně tomu trhu přinese on říkal nějaký vyšší desítky milionů korun ročně ano a v komentáři, myslím, tvého kolegy Pavla Strnada těsně před, před Vary, který byl reakcí právě na ten rozhovor šéfů dvou největších komerčních televizí v Česku v hospodářských novinách, jsem našel, že vaše nějaké expertní odhady hovoří o nějakých, dejme tomu, zhruba 60 milionech korun uh, ročně. Můžeš to nějak přiblížit nebo nebo říct uh, zase, no, no, za apu jakoby. My se, my se my jak se, odhadujete co by tohle to vlastně mohlo nově přinést? Uh, uh, my my se těm odhadům jako, jako vyhýbáme, jo. Jak chceš říct, že, že trošku taky ty 2 vznikly i nějak jako historicky, jo, protože tady televize platili 2 což je nějakých zhruba 150 až 200 milionů ročně do budoucna, protože ačkoliv stově, tady se Padá, že už všichni koukají na VOD, tak ten lineár, to znamená, klasická televize roste. Ty televize tam mají ještě takovou jednu věc, to znamená, že oni, oni musí odvádět minimálně 150 milionů nebo více, podle těch dvou procent. Tak z tohohle tam tím se samozřejmě nějak historicky nastavily ty procenta, proto ty, ty, ty dvě. Uh, Samozřejmě v ideálním případě se z těch VOD platform vybude podobně jako z těch televizí, to znamená někde kolem těch 150 milionů korun. To oni tam, jestli, jestli jako jsem to dobře navnímal, tak mně přijde, že oni to tam vlastně nechtějí, tuhle tu pevnou částku už, že oni vlastně tam chtějí 2%. To, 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 to uvidíme v tom návrhu zákona, který já jsem viděl jako poslední, hmm. tak, tak tam to stále bylo. Jo. A e, samozřejmě v tom, e, v těch argumentaci to je, že, že lineár klesá a v roste a že by to nebylo jako fair, ale lineár neklesá. No a hlavně a, a oni do... říkají, že, že pořád to stěžení e, z pohledu příjmu bude lineární no, reklama no. No, a ukaz, ukazuje se, že vlastně to, co, to, co jako je na našem trhu jako trošku v důsledku toho spoždění nastává, to znamená kombinace té klasické jako televize, té linearity s tím, s tím VOD on demand, je nějaká jako budoucnost, včetně jako, jako business model postavený na reklamě, Netflix, který zkouší jako vlastně prodávat reklamu a taky proces s algoritmama trošičku jako lineárnější jako než, než dřív. Takže si myslím, že oni jako rozhodně, já myslím, že to padlo tady u tebe v podcastu, že, mm -hmm. že televize nová rozhodně na, na, klasickou lineární televizi a reklamu, jako, nebo prodej reklamy jako spolehá dalších Minimálně 5-10 let. 5, 5, 10 let. Přesně tak. To, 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 to znamená, že že v tomhle tom určitě jako smysl tam ta, ta minimální částka má. Tam je, já bych si ještě dovolil jako k tomu jenom připomenout, že to je nějaká historická věc, která vlastně byla do toho zákona zavedena před těmi deseti lety. A i, i jako si tak jako dloubnu k té férovosti. Tady jsou vlastně dvě velké komerční televize, který kdysi dostali, tak prima trošku složitější, ale nová jako licenci zadarmo, vlastně bez jakýhokoliv jako závazku to nějakým způsobem vracet, to znamená jako... To zase bude dopisů. To, to podílet se na té audiovizi. Jasně. A vlastně si myslím, že vůbec ta, ten, ten, ale zase je potřeba, že ten zákon audiovizuální právě tohle to už tehdy jako reflektoval, že ty televize jako vlastně vrací, oni platí ročně 150 do, do, do toho fondu kinematografie, takže nějak se na tom systému jako spolupodílej jednak svýma investicema, ale jednak i tímhle tím, takže se to nějak dorovnávalo. tak jenom bych e, pořád trošku připomínal, že už taky nějakou tradici tady máme, že vycházíme z nějakého základu a pořád základ toho financování nějaká z toho fondu je e, kulinární televize a ještě nějakou dobu bude. Ještě bych citoval, když se bavíme, co to vlastně teda přinese, jestli ty vyšší desítky milionů korun asi je nějaký reálný odhad i, muž, i, i za vás, ne? Ano, bych, e, ano. Si myslel, e, trošku jsem si taky říkal, že asi... Tenhle ten argument nebo výpočet je to, co nějakým způsobem vlastně v úzovkách citoval jako minister kultury, ale dejme tomu, dej, dej, dej zkrátka o tu představu a ještě za citu, to mě zaujalo, co říkal Dan Grund právě v těch hospodářských novinách, že totiž trh VOD neboli vydána vyžádání je stále na začátku, ale už teď je relativně velký. Do pěti let očekáváme, že se zdvojnásobí, což plynuje a významně zvýší i příjmy do fondu. A teď, když se do toho navíc zahrnou zahraniční platformy, a to i bez zvýšení procenta odvodu, je to až desetkrát vyšší příjem než dnes. Takže to by jako bylo ještě mnohem víc, ne? jsem si říkal, jako kdy do fondu, říká než dnes, kdy do fondu platí prakticky jen vojo a nově i prima plus. Tak budeme se držet palce, aby to tak bylo, samozřejmě. <laughs> Takže. Tam... tam uh, uh, je to, ta diskuze, To jsem vzměnil začátku, je velmi obtížná, protože ty data na to nejsou hmm. a částečně protože ti, kdo je mají, hmm. je jako nezdílí. No. E, a, a jsou to jako odhady, jako hodně se pracuje s číslem Ampere analysis, který jako analyzuje celou tu Evropu, díváme se na, na nějakou zkušenost v jiných zemích, ale tohle trošku selhává. jo. My jsme vlastně opravdu specifický trh, my jsme velmi jako unikátní, znova tím jako vyrovnaností nějaký kvality a diváckosti, eh, velký podíl jako, jako českýho českého obsahu, filmy v kinech, ale i v televizích velká sledovanost seriálu, takže eh, my jsme opravdu jako specifický, pozitivně specifický, eh, zároveň nehledáme nějakou novou českou cestu, spíš, spíš nějakou rovnováhu a důležitý je, že eh, samozřejmě ta, ta, poprvé jako hist, historii eh, my vlastně jako to, co s, já jako vnímám, nebo jako asociace vnímám, je jako další takovou jako pětiletku, desetiletku, kam se potřebujeme dostat, je, že nám tady roste kvalita toho obsahu jak filmovýho, seriálového, ale pořád jsme málo jako mezinárodní globalizovaný. V jakém e, smyslu? Pořád český filmy a seriály, český obsah málo cestuje do zahraničí, nebo je málo v zahraničí, vlastně jako už se to zlepšuje, jako a jednak je to úspěchy na festivalech, ale vlastně český obsah se moc na těch zahraničních platformách a televizích tolik neobjevuje, byť třeba ve střední Evropě ten potenciál je jako obrovský, e, ve smyslu domácího úspěchu, ale vlastně i production value, to znamená, jak ty věci vypadají, jako, jako zlepšuje se to. Souvisí to s nějakou generační výměnou, to znamená, jsou tady scenáristi, režiséři, kteří přemýšlejí jinak, jako vyrostli na na vlastně globální jako způsobu vyprávění, takže ten potenciál jako dostat se, jako, jako prostřelit se vlastně na zahraniční trhy je jako velký a tam samozřejmě je to je svázaný s tím, jako pokud poroste ten český VOD trh nebo audiovizuální trh, tak předpokládáme, že to bude už v návaznosti na ten zahraniční, to znamená český, český projekty budou víc prostě, když to řeknu úplně jako jako historiku, tak, tak, v tuhle chvíli, když uh, máte projekt na Netflixu, tak ve většině případů je to Česko-Slovensko. Uh, málo kdy se stává skoro vůbec, aby se český projekt prodal i do zahraničních teritorií Netflixu. To se postupně mění samo kvalitou těch projektů. Vlastně i CME, který operuje vojo v různých teritoriích, tak pořád ty projekty, co jsou tady, jsou primárně pro Československo. slovensko uh, Takže tohle se bude měnit a jako vlastně vztahuju to zase k těm penězům, k těm investicím, protože samozřejmě jako asi se nějak i na inflaci třeba jako rozpočty projektu musí nutně jako zvyšovat, aby se eh, jednak jako zlepšovala trošku i pozice těch tvůrců, kteří jsou často jako podfinancovaný, ale i vedle toho, abychom prostě dosahovali jako jakož širšího evropského globálního zásahu. Jo. Takže ten růst tam je, je hodně i v tomhle tom, že český projekty by měly být jednak eh, distribuované ty platformy a třeba obchodovaný víc do zahraničí, a já myslím, že to bude ruku v ruce s tou jako zvyšující se investicí, doufáme. A to jsem se chtěl právě zeptat, to znamená, co to teda udělá na trhu, e, v, protože tam jsem chtěl navázat další, e, další e, citací vlastně z toho rozhovoru, která je e, taky kouzelná a e, Marek Singer, e, tady citovaný, Šéf Primy v tomto smyslu hovořil i vlastně na černové konferenci Digimedia na půdě hor v české televizi. Kdybych si měl vybrat podnikání, tak bych si založil filmovou produkci, pro ně je to zlatý věk, bez přehánění dnes prakticky cokoliv vyrobíte, někdo koupí. Hysterický tlak na zvyšování peněz na tvorbu teď vážně nedává smysl, říkal tady, než se zavázali k tomu platit vlastně čtyřikrát víc za svoje VOD platformy právě na těch parafiskálech nebo na těch ročních odvodech. Takže ty si myslíš, že nenastane nějaká, řekněme, inflace cen, nápadů, že nenastane primárně jakoby zvyšování cen? což by znevýhodnilo ty televize nebo odběratele vlastně ty, ty, produkce nebo těch, těch hotových nebo chystaných děl, ale že to pomůžeme mimo jiný právě v tomhle, nebo co očekáváš, že vlastně uh, ještě třeba vedle toho přinesou ty televize. A je, a tady je te hezký citovat, citovat, ty, ty diskuze z posledních jako měs, měsíce dvou, které samozřejmě jsou určitým způsobem jako argumentační s tím, co jsme probírali. Jo. Já no. zase, jo, když se voláme na to jako praxi, přišli ty investice se zvyšují dlouhodobě, nějak rostou. Jako veřejná televize začala jako za, za Petra Dvořáka mnohem víc investovat a spolupracovat s nezávislými producenty, to znamená, už tam se zvýšil nějaký objem investic a poptávka. Ten trh to vstřebal. Prostě tady je ta role české televize, veřejná televize, která vlastně spolupracovala s nějakými producenty a, a vlastně jako. jako On ten, on ten, trh neroste jenom finančně, on musí růst i takzvaně jako infrastrukturou. To znamená nejen jako, že tady jsou půjčovny a lokace a, a studie a ateliéry, ale jsou tady i tvůrci, jsou tady producentské společnosti. No a ty, ty přibývají a myslím si, že teď, když skokově Vojo a vlastně Prima začaly investovat, tak si myslím, že ten trh se moc jako že těch produkcí, který jako dokázali na tu poptávku reagovat, dokázali dodat velmi rychle nějaký jako projekty, posléze úspěšní projekty. Je vidět, že ten trh na to je jako připravený. My jsme si v rámci těch diskuzí dělali takovou jako vnitřní analýzu asociace producentů v audiovizi, která má 140 členů a opravdu nějakou jako i debatu, že nám myšlo, že zhruba jako je tady 20 až 30 společností, možná 40, které jsou jako vlastně už nějakým způsobem schopný velmi profesionálně na vysoký úrovni produkovat ten, ten, televizní obsah, to znamená seriály, nejen filmy, ale seriály, což si myslíme, že je velmi dostačující pro to, aby ještě jedna, dvě, tři další platformy přišly. Samozřejmě je to taky jako otázka nějakých eh, jako postupního růstu. Jo? My nečekáme, že by ty platformy najednou se jako utrhly, začaly investovat jako, jako masově dělali 10 věcí ročně jako Vojo nebo, nebo Prima. Ale ten trh na to jako rozhodně připravený je. Co se týče struktury, a to je jako jiná debata, struktury jako rozpočtu. Jo. Rozpočty rostou, samozřejmě s inflací, rostou náklady, to je obtížné. To, co dlouhodobě je podhodnocený, je uh, segment, uh, to moc nepoužíváme v češtině jako above the line, to znamená nad čarou, což jsou ty hlavní tvůrci jako scenáristů, režisérů, producentů. To znamená ty klíčové profesionálové, který jako držej vlastně ten projekt, co ho vymýšlej, tak jako z hlediska jako procenta, kolik stojí televizní hodina versus kolik vlastně dostávají tyhle ty hlavní profese, tak tam jako nevyrovnanost je, nutně to nemusí znamenat další zvyšování nákladů, ale spíš nějaká restrukturalizace. Tak o tom třeba jako debata je, je potřeba velká, tu nevedeme jenom my, ale vedejí asociace režisérů, scenáristů logicky, e, ale jinak ten, Kapacita toho, toho trhu je, je široká. Druhá věc samozřejmě je taky nějaká právě, že ten, ten trh, jako už taky se můžeme o nějakých koprodukcích, o tom, že ty projekty nejsou financovaný primárně jenom domácíma platformama, ale mezinárodně, což samozřejmě trošku jiný přístup má Netflix ale třeba jako platformy, nebo taková česká televize, nebo třeba i, i CME, který je ve více teritoriích, tak se dá koprokovat jako s těma, se zbytkem světa a tak dále. To znamená, je to asi komplexnější ten trh mnohem, než že by to bylo tak, že se sem najednou přitečou miliardy a my nebudeme něco s nima a budou se dělat blbosti. To by se vlastně už jako stalo. A neděje se to. No a tam ale skutečně ten trh se nezadýchal, jak si říkal, protože zase ředitele televizí i vlastně ti, kteří mají tu tvorbu na starosti v těch televizích, ty, ty další klíčoví manažeři, mluví o tom, že vlastně zjednodušeně řečeno jako nejsou lidi, že vlastně už není kam šánou, že ten trh jako jede, nevím jestli úplně na 100%, ale že zkrátka stejně jak říkal Marek Singer nebo podobně, cokoliv vyrobíte, někdo koupí. Jo? To znamená, že to není takový to, že... Na to, na to, já, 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 souhlasím s tím, že, že, že audiovizi se daří a, že, že, a myslím, že je to nejlepší ještě hmm. máme před sebou, ale... Mluvil jsi pro mě ještě o těch 20-30%, že jsou schopní vlastně tohleto dělat. Chtěl jsem se zeptat, znamená to, že, že dejme tomu třeba do těch 50% furt je ta vůle a zbytek třeba už jsou jako subdodavatelé, jako specializované firmy, nevím, postprodukce, zvukový studio a tak dále. A nebo je tam ještě daleko větší vůle, jako když si takhle jako dával tu část trhu, která už je schopná, dejme tomu třetina, jako vydodávat ty, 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 díla. No já, já se ještě odpovím k tomu, k tomu zadýchávání, no, no. že... Eh... Hele, podle, podle, našich jako dát, kterými sbíráme jako od členů, to znamená 140 produkčních společností, což je Fakt jako většina toho trhu, říkáme 99%, Jasně. ale oni furt vznikají nový a nový společnosti, mm. což je mm. jako příklad toho, že když ten segment funguje, tak přibývají další jako producenti. Že, že, že jinými a... slovy má cenu, jakoby si založit firmu, která třeba je i na něco specializovaná, nebo Přesně. založit ještě další. A, a, a uh, prostě firmu. Prostě zkoušet od menších projektů jít jako plečím, ta je ta prostupnost, to se vracíme znovu k tomu nezávislým mm. producentovi, mm. že je potřeba jako chránit, protože já mám rád takovýto ze, sta, ze, ze, ze South Parku, že i Starbucks byla je jenom jedna kavárnička, tak v podstatě jsou ty menší společnosti, který jako rostou a sbírají tu zkušenost. A to se na tom trhu děje, plynule, tady je vlastně jako silná producenská generace mladší, vstupuje jak do televize, tak do filmu, takže ten trh se, se zvětšuje. A podle našich odhadů, když tohle jako sledujeme eh, už jako teďka myslím, že více jak 10, 15 let, ale ty poslední roky, ten, ten ta audiovizuální trh roste jako nějakých 10 až 15 ročně. A to nejsou jenom investice, to je, to je i ta infrastruktura. To znamená, přibývají tady ty štáby, přibývají tady ty studia, a to nejde samozřejmě skokově. Jo. Takže k tomu zadechání. A, a, a pro mě nejde to asi jenom jako, že jeden rok to je a druhý rok to není. Že? A to je pra, a to je právě to důležitý. Jo. Hmm. To je důležitý. To je ta stabilita. To se týká jak pobídek, pro zahraniční zakázky. Ještě důležitá věc je, jako to vsunu, pak se vrátím k tomu zadechání, že. Eh, my díky tomu, že Česká republika je dlouhodobě velmi, ale velmi populární destinace pro zahraniční produkce, pro velký zahraniční produkce, jako teď kromě nějakých velkých hollywoodských filmů od 90. let, i ty velký televizní seriály nebo ty platformové seriály, tak díky tomu, který tady utrácejí peníze, a je tady ta infrastruktura, tady jsou ty půjčovny, tady jsou ty postprodukce, který jsi zmiňoval, tady jsou ty štáby, které jsou jako vyškolený a samozřejmě ta třeba honorářová, ty odměny na těch zahraničních jsou jako vyšší, ale je to perfektně vyškolený štáb, který potom třeba za trošku nižší honoráře, kdy se to už začíná hodně srovnávat, to je spíš ten problém, že se nám trošku ta inflace jako v té audovize rychlejší než, než v té společnosti, tak, tak jsou vlastně připravený jako, jako pracovat. Jo. To znamená, opravdu nám 10 až 15 ročně přibývá té infrastruktury. Takže jako, jako eh, dokázali jsme tady eh, jako vstřebat i, i skokové zvýšení investice voja a a, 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 primy, který to všude říkají, okolik víc jako investujou, eh, Zadechání tam bylo, ale bylo tam spíš z toho ohledu, že to byla hrozně rychlá produkce, oni potřebovali jako hned ty věci. Jo? A myslím si, že ten trh, co se týče, teďka mluvím, jako ono to je vlastně producensko, je to obchodní věc, jakože samozřejmě jako ten faktor toho času. E, ty věci tady vznikají tradičně hodně rychle často se to na nich jako podepisuje, to vidět, že jsou jako třeba ne tak dotaží, jak by mohli být, nebo nebo nemají třeba tak správně postavenou kampaň nebo a, a, a tak dále. Tak to Je, bych, to bych jako... říkáme, musí to ven, prostě platforma potřebuje Přes, krlit. Přesně, přesně. Takže tenhle, a to se to se podařilo jako ukočíra tečka teďka cítíme takový jako pozitivní trend, že ta poptávka se nezmenšuje, ale jako, v, jako, v, jako posouvá se v čase. To znamená, že teď e, e, jako nen, není furt teda neobyklý, teď je červenec, aby se někdo zeptal jestli tak dobře, tak třeba v březnu otázka, jestli něco může být jako venku v září, jako furt ten audiovizuální trh je jako rychlej, ale už teďka rozložením těch investic nějakýho nějakého plánování, tou stabilitou, tak se dostáváme k tomu, že už jako ty investoři a díky tomu i producenti a tvůrci můžou uvažovat o projektech, který mají třeba premiéru až v roce 25. A to je vlastně za jako hodně podstatná jako posun na tom trhu, který zase možní jako růstí kvality, protože čas prostě kvalitu přináší. Dobře, ty jsi mluvil o povídkách, my se k ním za chvilku dostaneme. Já jsem si rozdělil ještě možná pro posluchače, aby se v tom vyznali, protože samozřejmě těch pojmů je X, také jsem v tom dlouho ležel, takže jsem si to rozdělil vlastně, to jsou takzvané ty parafiskály, to znamená odvody do toho fondu. Pak druhá věc velká, o který mluvil taky ministr Baxa jako o jako, jako v tom novém zákoně, je celý ten systém vlastně filmových povíd, nebo dosavadních filmových pobídek. A pak bychom se ještě pobavili lehce o, e, taky jsme se do toho už xkrát dotkli, e, o přeměně toho samotného fondu, kam jdou ty parafiskály a který podporují vlastně ty nejrůznější, ta nejrůznější díla. E, čili já jsem se chtěl jednoduše ještě zeptat, aby jsme dotukli to první e, téma tzv. parafiskálů. Ty jsi mluvil i o tvorbě pro ty zahraniční platformy, české tvorbě pro ty zahraniční platformy. A před pár lety si v rozhovoru pro média říkal, že už něco vlastně původního jako vzniká i pro Netflix. Tenkrát si byl trošku tajemný, že asi to ještě nebylo jako úplně definitivní. my na to vlastně pořád čekáme, ne? Kdy Netflix jako uvede opravdu jako rizí českou věc, tak jako jsme byli zvyklí leta předtím, třeba v případě jako evropský sekce HBO například, která to naopak utlumila, že ho, před nedávnem. To je, to je asi otázka na Netflix, jak, jaká je jejich jako strategie, ale tam... Vy to nevyrábíte, <laughs> ještě. Myslí, tak, takhle, já to odpovím. No. Uh, Myslím si, že Netflix uh, a, uh, jako hleda, hledá na českém trhu. Uh, uh, vypadá to nebo na Netflixu jako český filmy, které jsou jako akviziční, velmi dobře jako fungují. To znamená, že ještě Netflix trošku jako, roz, jako rozdělený ty divize jako filmový e, a, a seriálový a ty fungují trošičku jakoby jinak. E, e, ta střední Evropa, to znamená my, my jako Česká Roko Slovensko spadáme do toho teritoria střední Evropy, která je řízená z Varšavy. E, logicky podle velikosti trhu Polsko 40 milionů bylo jako prioritním trhem v tom našem jako regionu, kde už Netflix stabilně investuje a rozliží se po, po česko, trhu. Takže debaty probíhají. E, určitě jsou asi e, dynamičtější ohledně filmů, e, filmových originálů. Už jsou tady nějaký dohody jako s distributorama, jak, jak by ten jako e, nastavení mohlo jako fungovat. I začínají probíhat jako přímý debaty s producentama znova ten Netflix jako uvažuje samozřejmě v nějakým jako globálním rámci, v nějaký ambici, v nějaký kvalitě, e, e, mají jako mnohem jako vyšší nároky na určitý typ věcí, e, taky se v tom trhu potřebu zorientovat, že oni pracují hodně datově, to znamená, že nejdřív potřebuje provozovat jako tu platformu a vědět kolik a jak český obsah funguje, co jim tam funguje a podle toho se odrazit dál. Takže Netflix, myslím, že se dá říct, že už jako hledá, otevřeně říká, že hledají jako český projekt, ale jestli nějaký vzniká, jak se dostat daleko, těžko říct. Ale sami, sami tvrdí, že oni umí být rychlí. To znamená, že jakmile ten projekt přijde, tak se rychle objeví. Jo. Takže tam i ten timing je takový jako ambiciozní, ale zároveň e, nepotřebujou. Není, není pro ně Česká republika zase tak klíčový trh, aby do něho potřeboval investovat. To bylo Polsko, kde se to prostě stalo a kde, kde jako tuším, že to je nějakých 10 seriálů ročně a snad 12 filmů, tak tam, tam to jako předním, jako se roz, rozjelo čistě jako z ekonomických jako důvodů. A český trh, e, e, věřím tomu, že díky tomu, že tady vlastně český obsah funguje, že pro ten Netflix nebo pro ty zahraniční platformy se bude ukazovat jako zajímavý, ukazuje zajímavý, ale jako nějaký často potřebuje. No. A ještě mi řekni, mh, tam byli zástupci řekněme, těles i zahraničních, pod který e, spadali e, nebo spadají HBO Max, Disney, byli tam i zástupci Netflixu, myslím, na ty tiskové konferenci, kde se oznamovala tahle dohoda, o kterých, e, o jejich důsledcích se tady bavíme, nebo o těch nových regulích. E, jak bys charakterizoval vlastně to, jak si nejenom Netflix, ale teď, teď hlavně ty e, ostatní zah, zahraniční globální platformy vlastně hledí toho, řekněme, regionu střední a východní Evropy, respektive Česka a Slovenska, e, protože přímo tam vlastně e, ti zástupci byli, což mě teda taky překvapilo, e, zvlášť třeba, když to srovnám se zkušenostma vyjednávání novely autorského zákona, e, Google, Facebook a podobně, že jo, tak, e, tak tam samozřejmě jako by ta ochota se podílet na nějakým společném řešení, respektive kompromisu, jako byla úplně někde jinde, mnohem níže. E, to znamená, i, I ti ostatní ze jsou nějakým způsobem tady s váma takto v kontaktu? Jak to vypadá v těch posledních letech? Uh, Jednoduchá odpověď je ano. Uh, já na to odpovím jako vlastně pozitivně, jo. že tady to říká Helena bezděk Franková, ředitelka státního hodinu kinematografie v budoucnosti audiovize, že ten, ta audiovize jsou takový jako ozubený kolečka, jo. když se jako toči, a když se nějaký z nich zadrhne, tak se přestanou točit jako všechny. A opravdu jako na tom je to jako hodně postavený. Jo? Tady jsou o tom celou dobu bavíme. To znamená, že opravdu bylo jako, e, e, ta debata byla velmi zdravá, jak v tom, jako chceme podporovat ty dvě nohy, jak umění, tak jako to, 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 ten trh, to divácký nebo to komerční, tak vedle toho vlastně i, ten, i ta úvaha o tom, že jako všichni by z toho měli mít nějaký jako benefit, že by tam měla být nějaká jako, e, e, prospěšnost pro všech, nějaká férovost, a samozřejmě ty, ty zahraniční hráči se zapojou e, do té diskuze jako v celé Evropě. Jo? Zmiňoval jsem tu směrnici, která nějakým určuje ten rámec, ať už jenom tím, že to, co přijme nějaká evropská země, je příklad pro ty ostatní, takže jako když to řeknu, tak si to jako hlídají, aby jim to v nějaké zemi neujelo. E, ale spíš tady, tady opravdu bylo nějaké jako hled, hledání schody. Já e, Je fakt potřeba říct, že to, jak je, jako vůbec, že vznikla ta pracovní skupina. Já jsem už byl členem mnoha pracovních skupin. A Není si jednodušší než založit pracovní skupinu. Pře, pře, pře přesně <laughs> tak, kde základu. sedí 60 lidí a tak jako každý uh, něco řekne a nic se nestane. A, ale tady vlastně to, to, to um, že se podařilo prostě vlastně ministru kultury, respektive Michalovi Šaškovi, náměstkovi, jako opravdu vést pracovní skupinu. Samozřejmě velkou roli tam hrála i Helena Brzděk franková jako šéfka fondu. Ale opravdu se podařilo jako věcně tam jako pracovat jako byl to takový papiňák místama, že jsme si museli ty věci jako vyříkat, teď se tam pracovalo s datama, které v různě někdo zpochybí. Byla to opravdu jako, ale pořád velmi profesionální debata. A myslím si, že to vlastně i na tom setkání ve Varech vlastně všichni ty zahraniční, eh, zahraniční jako hráči řekli, dokonce myslím, že teď MPAA, jejich reprezentant, řekl, že to je vlastně jako unikátní, že vlastně ten způsob, jakým, jakým tady vznikala ta dohoda, by se tím mohly inspirovat jiný země v Evropě, což je, je, je pravda. A jako tam, bych si řekl, že jsme si to tak trošku odmakali i my, jako producenti, nebo tam s jinými asociacemi, že se podařilo prostě vlastně vytvořit nějakou jako schodu, tak. I, i, I v tomto ohledu si myslím, že, že potom může dojít k tomu, že opravdu všichni se sejdou kolem toho, on to byl hranatý stůl, mm -hmm. ne úplně kulatý, a na něčem se jako shodnout. Uh, a posléze proběhne tisková konference, kde jsou přítomni jako vlastně všichni. A uh, je to, jako znovu se vrátím na začátek, je to tím, že uh, asi očekávání všech je, že z toho systému budou mít nějakou jako výhodu, a je to, doufejme, že e, můžeme, jak vždycky si s kolegama producentama říkáme, že se díváme do jiných nebo historicky do jiných zemí, jak se tam nastavují ty systémy, tak já bych si přál, aby jako přišla třeba éra, kdy se v ostatní země dívají k nám a říkají, si ty to udělali dobře. No a pak, že je festival, že uh, to jsou jenom večírky, že jo celé rozhovory najdete exkluzivně na herohero.co lomeno aust, či jednoduše na www.aust.cz. Pro předplatitele přednostně každou středu.